děcka, jedeme se podívat na kopec. Z toho kopce by měl být pěkný výhled na město. Ale já už tady kolem čekuju ty terény na horský kolo. Ale vůbec nikdo tady nejezdí. Kopce se mně velice líbí. Bez stromů, krásný výhledy všude. Tady za mnou to je turkmenská radiotelevizní věž a právě odtud by měl být nádherný výhled na město. Bohužel se teda blíž dostat nemůžeme. Každopádně hned pode mnou vede takzvaná stezka zdraví. A jak vidíte tam vzadu, tak tato stezka kopíruje ten první hřeben tohoto pohoří Kopet Dag. Tato stezka má celkem 8 kilometrů a jak vidíte je celá vybetonovaná. Pojďme se projít. Tohle je krásná vyhlídka na Aškabát, podívejte se na to, obrovská výška, turistická trasa, nikdo tady nechodí, ten výhled je naprosto úžasný, super. Musím říct, že ty schody jsou OK, když jdete nahoru, ale když jdete dolů, tak vám to trochu nevychází, totiž není to ani na jeden krok, ani na dva kroky, je to tak na krok a půl a když pak jdete, tak vypadáte, jakože jste zranění, ale v pohodě, nějak to dám. Samozřejmě bych byl raději, kdyby tady byla jenom obyčejná hliněná pěšina, ale z nějakého důvodu tady mají beton. Zas na druhé straně někdy ten beton může být celkem zábava, protože nemusíte pěšky. Když jdu dolů tady po té stezce, tak přemýšlím nad tím, proč je celá vybetonovaná a říkám si, že je to možná pro bezpečnost. Myslím, že tady v té zemi velice dbají na bezpečnost. Pamatujete, když jsme byli tam u toho jezera, který je úplně tam na horizontu, tak jsem byl velice překvapen, že tam nejsou žádný veřejný pláže a že tam nejsou žádný davy, který by se přišli vykoupat, obzvláště ve dny, jako jsou tyto, kdy jsou velmi vysoké teploty. Později mě lidi vysvětlili, že během 80. let, ještě za Sovětského svazu, tam byla pláž a dokonce tam jezdil autobus a lidi tam prostě relaxovali po práci. Prý se tam někdo opil a utopil a proto město nechce, aby se u jezera rozvíjely veřejné pláže, ale aby se lidi chodili koupat na veřejné bazény, kde je vždycky ve službě plavčík. Nevím, tohle není oficiální story, tohle je prostě něco, co jsem slyšel. Ani nevím, jestli to má co dočinění tady s touto stezkou, proč je tedy z betonu. Možná je to pro bezpečnost, anebo prostě měli strašně moc betonu. Tohle už je hustý 220 kilo. Když se podíváme tam na ty světové rekordy, tak jsou tam borci z Ázie, takže tohle jsou ti nejlepší stěrači na světě. Tady je iránský bojovník.
Já, Ali, Humayun, maşallah. Humayun, maşallah. Şire. Tak a turkmenský borec to riskuje na 230 kg. Má tady samozřejmě obrovskou podporu. Země, takovýhle je to rozdíl pro dnešek, teda spěrači skončili, zatím Čágo je nál.